Zdravím přátelé, mám tady další recept, maniokové krekry, chlebíky, jakkoliv tomu můžete říkat. Takže zase jsem si nachystala už suroviny, ty sypké, budu vám postupně říkat, co tam patří. 2 hrnky maniokové mouky, tyhle velké, potom ještě poloviční hrnek 120 ml má obsah taky té maniokové mouky, takže 2 velké, jeden tento. Potom mandlové mouky, taky jemně mleté, dáte taky ten poloviční hrnek 120 ml. Poté 1 lžička soli, nějakých 5 ml, můžete přidat víc podle chuti. Tak, sody máme 1/4 lžičky, což je 1,25 ml. Vinného kamene máme 2,5 ml, což je půlka lžičky. Tak, poté si tam můžete dát koření podle chuti. Já dávám kmín 2 velké lžice a 2 velké lžice rozmarínu sušeného. Když mám sušený česnek, přidávám ještě ten, bohužel mi došel, takže dneska tam nebude. Všechny tyto sypké směsi doporučuji opět kvalitně rozmíchat nějakýmkoliv mixérem, já už to mám udělané. A nakonec tam dáme 16 lžic extra virgin olivového oleje organického a přidáme ještě 1 hrneček na závěr vody. Já ji trochu jemně ohřeji, aby nebyla úplně studená, líp se mi s tím těstem pracuje, takže za chvíli si ukážeme již smíchané těsto. Tak jsme zpět. Tady vidíte už výsledné těsto. Opravdu, když dodržíte postup, přesně i ten hrnek vody lehce ohřátý, tak se to krásně hned smíchá, je z toho takové dobře foremné těsto a tohle budeme teď vyvalovat mezi pečícími papíry a vykrajovat vykrajovátkem na sušenky, třeba jakékoliv můžete použít. Tak zatím. Takto krásně si to postupně vyvalujeme mezi 2 pečícími papíry, opravdu se to ani nelepí a takhle krásně si vykrojíte ten maniokový krekr. A samozřejmě potom vždycky ty dětky musíte znovu takhle stlačit dovnitř, zase rozválet a vykrajovat. Je to trošku samozřejmě pracnější, ale když si to uděláte jednou za 14 dní, tak máte na 14 dní vypečivo. Ukážeme si na závěr, kolik toho bude. Tak to postupně vykrajujeme. Tak už máme upečeno, pakla jsem na nějakých 180 stupňů a opravdu pečte do zlatova, lehce zlátnutí. Každá trouba peče úplně jinak, takže čas se vůbec nedá odhadnout. Přeju dobrou chuť, můžete použít na snídani, třeba s avokádovou pomazánkou, kruhutí šunkou, jako krekry jenom tak, na zobání, na svačinu, na cokoliv. Pokud se vám moje videa líbí, tak prosím dejte like a případně můžete YouTube kanál odebírat a najdete mě také na Facebooku a na Instagramu jako Život s autoimunitou. Mějte se! Ještě jsem zapomněla dodat, doporučuji uskladňovat ve skleněných nádobách, vydrží to fakt 2, 3, 4 týdny podle toho, jak vám samozřejmě budou chutnat. Skladujte všechny různé, i z minulého týdne ty vanilkové sušenky. Mějte se!